Takže čau, dneska si ukážeme nějaký tajný místnosti v Brookhavenu a jdeme rovnou na tu první. A to je tady vlastně v tom metru. Tak tady vlastně kliknete na tady ty domečky, no teď se mi to nepovedlo, ale kliknete na to a ona se tam otevře zeď a můžete jít tady do toho, jak kdyby podzemí. A jako já se tam často stavím bunkry, je to dobrý. A jako je to tam docela hezký, takže good. A jako můžete se tam sem dát třeba postel nebo tak a vyzdobit si to tady. A jako potom, až chcete jít, zmačknete ten zelený čudlík. A teď jdeme na další. Takže další, jako neukážu vám prostě všechny, protože já jako všechny neznám. Ale moje kámoška jo, takže až mě další ukáže, tak vám ukážu další. Tak teď pojedeme sem k té benzínce a tady za tou benzínkou se takhle otevře takovýhle dvířka, tady je další tajná místnost. My tady třeba s mým kamošem se vždycky děláme základnu a je to tady jako takový prostě jak starý, ale takový tematický, takže dobrý, když si hrajete na nějaký příběh jako třeba válka, zombie apokalypsa nebo tak. Co to je? Jo, tak asi nějaký nový halloweenský update. Já vím, že teprve bude, ale toho jsem si ještě nevšimla. Ok, tak jedem dál. Kam to, pane bože, jedu. Jo, to jsem moc nedomyslá. Ale jedu na dům 23. Proč jsem se tam nepodla? Co se to? Proč si sem zrovna někdo musí postavit dům teď, že jo? Ok, tak jedu ke tomu baráku. Hele, můžete mě to je jedno. Jestli budu mít zaplý komentáře, tak mě můžete do komentářů napsat vaše oblíbený číslo domu, kam jako nejvíc chodíte. Já na 23, to je úplně nejlepší. A případně na 24, když je zabraná. Že vezmeme si ten dům, tady takový ten, co tu dělají ty dveře. Ok, tady prostě ten basic zadara dům. Vyjedeme tady nahoru. A tady, úplně naproti, tak je ta pracovna. Tady je taková skrytá místnost, ale asi se nazveme to žebřík, protože tam nevyskočíte. Takže stačí si vzít žebřík, postavit si ho k tomu šatníku a vlastně vyskočit, no teď jako se tam postavit, tady vyskočit a nahoře, je to taky malinký, ale tady je taková divná cosi věc. A tady je ještě takový malinký čtvereček, na kterým je něco napsaného, jenže ono je to zakřížkovaný. Tak jestli to tam někdo vidíte, co je tam napsaný, tak určitě jako řekněte, mě to mega zajímá. A další tajná místnost je hnedka tady. Je to vlastně další, jsou to dvě tajné místnosti v sobě, jenže já se do té druhé nedostanu, protože na to nemám itemy. Ano, tady je takhle tahle. A vidíte tam tu zeleno-červenou kostku, určitě skoro všichni to známe. A já mám problém, že já nemám glider. Kdo má glider, tak se tam může dostat. No tak papa, to bylo pro dnešní video. Pane bože, to bylo pro dnešní video vše, tak čau.